Opakování násobení a dělení čísly 6, 7, strana 19, cvičení 4. Přečteme si zadání. Z nabízených čísel vytvořte příklady tak, aby byly výpočty správné. Takže nabízená čísla jsou tady, zde jsou výpočty a máme ta čísla tam doplňovat tak, aby to bylo správné. No, zajímavé. A hele, tady je nápověda nápověda druhý činitel je číslo 6 a dělitel je číslo 7 takže pozor druhý činitel tady je násobení tady je dělení takže činitel to je u násobení a je to ten druhý takže první činitel druhý činitel takže sem vložím šestku a dělitel je číslo 7, takže dělitel to patří k dělení, dělenec dělitel, to je tohleto číslo, já si to nikdy pořádně nepamatuju. Dělenec dělitel, takže sem. Tak, to je nápověda? No asi ano. Takže, které číslo tady odtud, vynásobím 6, abych zase dostal číslo tady odtud. Takže, když, tam bych, když bych tam dal osmičku, když to vemu takhle od začátku, 8 krát 6 rovná se, je tady, je to 48 nebo 63? Je to 48. Tak. No a teď mi tady zbyle tato dvě čísla. 9 děleno 7 rovná se 63. No to je kravina, je to. To ne. 63 děleno 7 rovná se 9. Já si myslím, že to musíme mít stoprocentně správně. Řešení svítí to zeleně. Výborně. Docela zajímavá úloha. Musíme u ní trochu přemýšlet. Tak to zkuste sami.